Hej, vole. Pěkná bouřka, která se k nám blíží. No, teda blíží. Teda k nám přišla od západu. Někde na Plzeňsku už byl hlášený případ, že bouřkový mrak dokonce přivál nějakého mořského racka. Což se pejzá jenom výjimečně a to jenom pouze při třeba na podzim. Videoreportáž, jak to vypadalo ve stráži pod Ralském, ve středu, taková středeční noc, ale jako celkem pěkný. Zabinutky nám tak nějak doho syná já. A na všichni slyší ty pičo. Hej, no tak to byl masakr jako. Ty vole, tak to byl masakr. To je masakr. To je nádhera, ty dva lidičky, to je nádhera tady z toho. Tohle to je nejlepší, ale opravdu nejlepší počasí na spaní. Déšť, bouřka, nádhera. Tak. Ty píčo, hej. Tak tohle jste. Tak ještě to necháme chvíli, ještě to necháme chvíli běžet. Ještě minutku.
to je opravdu nádherné počasí. To kdo neuvidí, neuvěří. Tak. A za náma se blíží už pomalečku konec, takže... No konec, ta bouřka bude trvat asi ještě celou noc, ale to nám vůbec nevadí. Ale bohužel, vzhledem k tomu, že ten telefon nemá nějakou... Zapomínám, mám tam ještě asi tak pomíná hodinu a půl. Tak ale... Krásný počasí, krásný, moc. Jak mým mraky nahraný na kameru, takže... pro... internetovou televizi TV Nova s váma učí DJ Lukaso ze Stráže pod Ralskem. Středa. Jo, takže mějte se. Ještě jeden pohled. Ah.